Léto je v plném proudu a to znamená, že je čas vyrazit na venkovní bazény anebo pláže. Co už ale není tak příjemné, je když nám při plavání svítí do očí. Jak se tomu vyvarovat a které brýle si vybrat na venkovní plavání? Na to se podíváme v tomhle videu. Proč jsou plavecké brýle důležité? Plavecké brýle nejsou jenom módním doplňkem. Jsou také důležitým pomocníkem při vašem plavání. Správné plavecké brýle nám pomůžou chránit naše oči před chlorem, solí a UV zářením. Zároveň zajistí, že nás nebude při plavání oslňovat sluníčko a také zlepší naši viditelnost pod vodou a celkově zpříjemní a spohodlní pocit ve vodě. A pokud také plavete někde jinde než v bazéně, kde jsou na dně možná tak kachličky a vyrazíte třeba k moři nebo na písák, tak můžete i něco vidět pod vodou. Můžete tam prozkoumat mořské dno, mořské živočichy a nebo třeba mušle. Na co si dát pozor při výběru plaveckých brýlí? Při výběru plaveckých brýlí je důležité zvážit několik faktorů. Za prvé, jestli mají brýle UV ochranu. Ta je důležitá, protože chrání vaše oči před slunečním zářením a zajišťuje, abyste si nepoškozovali zrak, když se náhodou podíváte do sluníčka. Zároveň vám může pomoci při plavání znaku, kdy vás sluníčko může hodně oslňovat. Druhým důležitým faktorem je pohodlí. Každý plavec by se měl vybrat brýle, které mu sedí na obličeji a které jsou mu pohodlné, protože mnozí z vás můžou plavat velmi dlouhou dobu a mít brýle, které vám nesedí, teče vám do nich nebo prostě jsou vám nepohodlné na obličeji, může být hodně nepříjemné. Za třetí, viditelnost. Každé brýle mají rozdílné zorné pole, které hodně může ovlivňovat vaši viditelnost, ať už vidíte všude kolem sebe do strany, anebo jenom přímo před sebe. Zároveň se dělají brýle se světlými nebo tmavými sklíčky, kdy ty tmavé jsou lepší pro plavání na venkovní vodě, protože zase blokují více toho sluníčka a není vám to nepříjemné do očí. Světlé, ty se hodí spíše na vnitřní bazén, kde třeba není tolik světla, protože v těch tmavých byste tam zase špatně viděli. Takže pro venkovní použití určitě doporučuji ty tmavé skla. Dalším důležitým faktorem je kvalita použitého materiálu, kdy kvalitní silikonové těsnění vám bude dobře sedět na obličeji, nebude vám nepříjemné, nebude vám třeba například dělat vyrážku a hlavně vám dlouho vydrží. Další věc, na co si dát pozor, aby ty brýle byly nastavitelné, měly snadno nastavitelné pásky a vyměnitelný nosánek, abyste se domohli upravit přímo na váš obličej. Vybral jsem pro vás na ukázku 4 plavecké brýle, které samozřejmě najdete u nás na webu. Tak se pojďme podívat na moje doporučení a na brýle, které by vám mohly sedět. Prvním modelem jsou Speedo Hyper Elite. Tyto plavecké brýle už jsme rozebírali v minulém videu, takže pokud jste ho neviděl, tak určitě mrkni tady. Tyto brýle nabízejí ochranu před UV zářením. Mají zrcadlová skla a dělí je i v tmavých verzích, které dobře brání před oslněním od sluníčka a nemusíte se bát, že znak poplavete nějak takhle. A zároveň mají pohodlné 3D těsnění a velmi nízký profil, takže se hodí i pro vrcholové plavce, kteří by si třeba chtěli zaplavat venku. Tyto brýle Speedo Hyper Elite stojí asi 1500. Druhým modelem jsou Tyr Black Ops. Tyr Black Ops nabízejí pohodlné silikonové těsnění, mají velmi široká zrcadlová skla s UV ochranou a jsou skvělé pro dlouhé tréninky na otevřené vodě nebo v bazéně. Jsou velmi pohodlné a nabízejí hodně prostoru pro oči. Tyhle brýle bych doporučil pro všechny triatlonisty. Samozřejmě brýle také poskytují UV ochranu a dělají i v tmavých verzích, aby vás neoslňovalo sluníčko. Brýle Tyr Black Ops stojí asi 700 korun. Dalším modelem jsou Aquasphere Vista Pro. Tyto brýle jsou přímo určené pro triatlonisty, takže se velmi hodí na plavání na otevřené vodě nebo i na venkovní plavecké bazény. Samozřejmě poskytují ochranu před UV zářením a dělají v tmavých verzích, aby vás neoslňovalo sluníčko. Zároveň nabízejí velmi široké zorné pole a hodně prostoru pro oči. Spoustu lidem navíc vyhovuje jejich silikonové těsnění, které je velmi pohodlné a není tak blízko očím. Brýle Aquasphere Vista Pro stojí asi 1400 korun. A v neposlední řadě nesmíme zapomenout na Arena Cobra Ultra Mirror. Tyto brýle jsou jedny z nejpopulárnějších mezi závodními plavci. Poskytují UV ochranu, jsou tmavé a zároveň mají zrcadlová skla, takže velmi dobře vypadají. Mají velmi pohodlné silikonové těsnění. Jejich zrcadlová skla pomáhají snižovat oslnění a poskytují super výhled i na venkovních bazénech. Jsou to také jedny z nejpopulárnějších brýlí mezi závodními plavci. Brýle Arena Cobra Ultra Mirror stojí asi 1800 korun. Ať už si vyberete jakékoliv brýle, tak se nemusíte bát, že by vás něco překvapilo při venkovním plavání. Všechny tyto brýle vřele doporučuji. Důležité je ale, abyste se ujistili, že vám dobře sedí na obličeji a před plaváním se je dobře nasadili, aby vám do nich neteklo. Jak pečovat o plavecké brýle? Aby vaše plavecké brýle vydrželi co nejdéle i v náročných podmínkách, jako je mořská voda nebo chlorovaná voda, tak je potřeba o ně správně pečovat. Doporučuji po každém použití, obzvlášť pokud plavete ve slané vodě, brýle opláchnout čistou vodou
a nechat je potom uschnout. Hlavně na ně nepoužívejte žádné čistící prostředky, které by vám mohly potom vyvolat alergickou reakci na obličeji. Doufám, že vám tyto tipy pomohly vybrat si ty správné plavecké brýle pro vaše letní plavání. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a pošlete to všem kamarádům, kterým by se tyto rady také hodily. A pokud by vás zajímaly další užitečné rady a tipy, tak určitě nezapomeňte dát odběr. A já se budu těšit zase příště. Zatím svému holiku, čejky. Ahoj.